Strana 37, cvičení 4, přečteme si zadání. Odpovězte na otázky. V diagramu je znázorněno ochlazení, které následovalo po přechodu studené fronty. Tak já si ten diagram nejdříve pořádně prohlédnu. Tady na té ose je čas. Aha, a čas od 19 hodin, čili 7 hodin. Odpoledne, nebo spíš podvečer, přes půlnoc do 6 hodin ráno. A takhle tady je teplota ve stupních Celsia, a je to od minus 8 stupňů po 4 stupně. Dobře, tak v tom se trošku vyzná. A každou hodinu tady byla naměřena nějaká teplota, a potom to bylo takhle spojeno do toho diagramu. Dobrý. Úloha A. Okolik stupňů se ochladilo mezi 19. hodinou večerní a 6. hodinou ranní. Takže okolik stupňů se ochladilo. Tak v 19. byly tady 4 stupně. 4 stupně. Celzia a ochladilo se, teplota klesla na tady až sem 6 hodin na minus 8 stupňů Celzia. Tak. A teďka, o kolik to bylo? No, vlastně je to, jaký byl tady o tu, tenhle ten rozdíl těch teplot. Tak tady je 0, takže od 4 do 0 to byly 4 stupně a od 0 do minus 8 to bylo 8 stupňů. Takže celkem se ochladilo o 12 stupňů Celzia. Jo, tenhle ten rozdíl. Tady byly 4, tady 8 a dohromady 12. Podíváme se. Aha, se ochladilo o 12 stupňů Celzia. Jo, a počítali to přes tu nulu, jako já. Zastavili se na 0 stupních Celzia. Hele, zkuste si to B sami. Na chvíli přerušte video. Tak máte bezva B. -čko. Mezi kterými hodinami ta nejvíce poklesla a okolí. Tak, jak to poznáme? No, tady je takový největší skok. Jo? Tady klesala, ale tady klesla nejvíc. To jasně vidíme na tom diagramu. Takže to bylo mezi 23 hodinou a půlnocí a okolí to bylo. Ve 23 hodin bylo byly ještě 2 stupně Celsia a potom se ochladilo na až na minus 4 stupně Celsia. Takže zase tohle k nulé, to jsou 2 stupně, od nuly sem 4 stupně, takže během téhle jedné hodiny se ochladilo o 6 stupňů Celsia. Zkontrolujeme, Posuneme, výborně. Máme to správně. No ale tohle je docela dobrý námět. Zkuste sledovat, a nemusí to být přes půlnoc, ale přes den teplotu, no a můžete počítat, okolik se nejenom ochladilo, ale také třeba oteplilo.